většinou se ty masky dělám jednoduchý, ale to bylo takový specifický, protože vlastně máme nový logo, takže jsem byl asi první golman s tímto novým logem. Musím jsem to chtěl spíš do bíla a je to spíš taková jednodušší maska. No. Číslo vždycky se dávám dopředu, dozadu přezdívku. A každý rok tam mám český lva, českou vlajku. Poslední dva roky tam mám vzpomínku na Ádu Svobodu. Ára tady s náma nějakou chvilku byl jako trenér a já jsem se hrozně vážil jako člověka. Dokázal poradit, hlavně jsem byla strašná sranda, i když ta situace tady nebyla nejlepší. Úplně hráli jsme baráž, nedařilo se, bylo tady hodně změn, ale Ára vždycky se snažil být pozitivní a i na nás, na brankáře, byl prostě snažil se vždycky nás držet v nějaký pozitivní náladě a co se týče i to chytání, tak nám hodně radil. I proto bych tam chtěl na něj mít tu vzpomínku. Sejzel, dobročinná organizace. Jsem rád, že můžu vlastně tím, že mám zákroky, tak tím můžu přispět na dobrou věc. Vždycky máme skupinu na WhatsAppu a tam se vybírají lidi, kterým prostě pomůžeme a jsem rád, že tam můžu být součástí toho. Doma mám asi 5 masek a všechny kromě jedné jsou z Pardubic. Bílý masky bych chytat nechtěl, to se mi opravdu nelíbí, ale že bych nějak to přeháněl s tím, to ne. Jako, samozřejmě líbí se mi to, když to vypadá hezky, ale hlavně mě to trefovalo, takže nějak, že bych to úplně přeháněl, to ne.